Hezky dobrý den u nejnovějšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Děti z plzeňských základních škol mají možnost navštěvovat mediální výchovu a pozveme vás také do rekonstruovaného bazénu na Slovanech. Tak se pojďte podívat. V bazénu na Slovanech je v plném proudu velká rekonstrukce. Plavecký areál byl stavěn v letech 1978 až 85 a z velké části své pomocí tehdejších nadšenců, a tak už výraznější zásah nutně potřeboval. Aby ale plavci mohli dál trénovat, nechá město nad venkovním bazénem vybudovat nafukovací halu a k dispozici tak bude další prostor. Zhotovitelská firma za 40 milionů opravuje přelivové žlábky. My jsme se museli podívat do toho podpalubí, kam zatýkalo. Venku budeme teďka instalovat nafukovací halu, vymístíme ty plavce a prodloužíme plaveckou sezónu. Předpokládám, že ten venek by mohl být hotový někdy na konci listopadu tohoto roku. Co všechno by tedy rekonstrukce, naplánovaná do konce letošního roku, měla přinést nového? Na bazénu pro návštěvníka. Pro návštěvníka bude bazén kompletně nově obložen. Všude, kde vlastně návštěvníci chodili předtím, tak všechny povrchy budou kompletně nové. Budou tam nové protiskluzové dlaždice, krásné, nové. Na všech třech stranách, které jsme používali, budou kompletně nové závodní sportovní bloky s elektronickou odskokovou deskou, což je pecka, což samozřejmě opět nikdo v České republice nemá. Přestože se celý areál proměnil ve staveniště a pracuje se v podzemí i přímo u bazénu, školy, školky, kroužky i jednotlivci sem dál mohou chodit a využívat venkovní vyhřívaný bazén. Venku se plave, my venku vodu hřejeme na 26 stupňů, to znamená ráno, když si přijdou plzeňáci zaplavat o 6 hodin, máme otevřeno, tak už ta voda je takto nahřátá. A budeme plavat venku do té doby, než se udělá vnitřní bazén. Venek se zakryje nafukovací halou, ta nafukovací hala by se měla takzvaně vstyčit neboli nafouknout na tom venkovním areálu zhruba v půlce listopadu. Toto je mimořádně důležitá sportovní infrastruktura. Také opravujeme bazény na školách, takže to jsou další investice. Myslím si, že právě tento bazén je opravdu velmi důležitý. Vy jste si určitě všimli, že jsme také revitalizovali v minulých letech, dokončili jsme to minulý rok, bazén na Lochotíně a tam také chodí naši školáci plavat. Plzeň žila v uplynulých dnech filmovým festivalem Finále a v našem městě jsme tak mohli potkávat známé herce, režiséry a další tvůrce. Na soutěžní přehlídce se představily desítky zajímavých snímků, včetně předpremiéry filmu Bomba, který se před rokem natáčel na plzeňských vánočních trzích a je prvním hraným snímkem dokumentaristy Klusáka. Odbornou porotu zaujal nejvíc film Od marca do mája, který si z Plzně odvezl zlatého ledňáčka v hlavní kategorii. Prostor před plzeňským zimním stadionem bude zelenější, zmizí odtud staré nevyužívané turnikety a vznikne tu i cyklostezka. Město chce zmodernizovat prostor v Třebíského ulici, tedy z boku haly, kde během hokejových zápasů prochází stovky fanoušků. Projekt počítá s novou dlažbou, vysázením zelených ploch i stromů a nové budou také lampy veřejného osvětlení. Rozšířený chodník bude zároveň sloužit i cyklistům, aby tudy mohli bezpečně projíždět. Práce jsou rozděleny do 4 etap, aby celý stadion zůstal pohodlně a bezpečně přístupný. Do plzeňské měšťanské besedy můžeme během nejbližších týdnů a měsíců vyrazit za divadlem, hudbou i na dětská filmová představení. Hlavním tahákem mezi koncerty bude říjnové vystoupení plzeňské filharmonie s programem Triumfální smetana, divadelní koncert skupiny Jelen nebo akustický koncert Kamila Střihavky 11. listopadu. Kulturní sezóna v měšťanské besedě už je v plném proudu a na podzim, pokud by třeba přišly nějaké podzimní chmury, tak jsme připravili takovou zábavnou, zároveň naučnou show, jmenuje se Psychohrádky a Eva Holubová se svou dcerou Karolínou v ní budou předvádět takové scénky ze života. Zároveň pozvali psychologa, který je bude jakoby vysvětlovat z pohledu duševního zdraví, takže to je taková zajímavost, zábavná i poučná zároveň. Na Skvrňanech přibyla tolik potřebná parkovací místa a díky rozsáhlým úpravám je tu také víc zeleně a méně betonu. Úpravy vnitrobloků v ulicích Lápkova a Terezie Brzkové vítají především místní obyvatelé, protože když se sídliště kdysi budovalo, nepočítali tehdejší plánovači s tolika auty. To způsobuje problémy, lidi nemají kam ta auta parkovat a
ve výsledku je chaos před domy, kdy různě auta parkují leckde, kolikrát i na trávníku. Proto jsme ty prostory upravili tak, že jsme lépe zorganizovali parkování, přidali parkovací místa, ale není to na úkor zeleně. I ty plochy pro zeleň se rozšířily a přibylo podstatně víc stromů. Já mám radost, že i ta parkovací místa jsou takovým odpovědným způsobem zpracována ze vsakovací dlažby, takže ve výsledku i životní prostředí, nejenom motoristé, mají uděláno ku prospěchu. Žáci plzeňských základních škol mohou s přispěním města zjistit, jak fungují média, kde hledat pravdivé informace, jak se nedostat do nebezpečí na sociálních sítích, ale také si mohou vyzkoušet práci v televizi. Má to vlastně dvě části, teoretickou a praktickou. V rámci té teorie tak se děti naučí hledat relevantní informace na internetu, budou i vzdělávány ohledně dezinformací, budou čelit i nástrahám třeba sociálních sítí a všeobecně internetu a jak se tam bezpečně chovat. A co se týče té praktické části, tak bychom rádi, aby děti se vzdělávaly i v rámci komunikačních dovedností, schopností, takže si budou moci vyzkoušet i roli moderátora a další profese, které jsou s tím spojené, například kameramana anebo i stříhače. Ale co třeba takový televizní zprávy, když si pustíte z rodiče doma, večer? Proč nemůžou zrcadlit celou tu realitu kolem vás? Například televizí ZAK projde v rámci tohoto projektu během podzimu 22 školních tříd, které se tu dozví, jak vznikají zprávy, co všechno musí umět moderátor, střihač nebo redaktor a vyzkouší si i základní televizní techniky. Tohle je studio televize ZAK, tady se za chviličku vyzkoušíte, jak se dělají třeba zprávy nebo jak se dělají pořady, které se tady natáčí. Za mnou je takzvaný green screen, tedy zelená plocha, na kterou pak počítač dokáže vlastně vytvořit různý studia, takže pokaždý je to stejná místnost, ale pokaždý vypadá trochu jinak. My jsme oslovili tři mediální společnosti, Západočeskou televizi, Českou televizi a také CNN Prima News. Ty nám vytvořili nabídku tak, abychom my ji mohli použít právě ve škole. Díky, že jste se dívali. Věřím, že si v Plzni užíváte krásné babí léto a my se na vás budeme těšit zase za týden.